Představte si, že máte cukrárnu a úspěšně ji provozujete několik let. Jednoho dne narazíte na sociálních sítích na diskuzi, která se týká ochrany, prostřednictvím ochranných známek. Uvědomíte si, že jste nepožádali o zápis vámi užívaného označení. V rámci debaty poukáže její účastník na výhody provedení rešerše v databázi ochranných známek ještě předtím, než je podána přihláška ochranné známky k registraci. V důsledku provedené rešerše zjistíte, že existuje pro dorty ochranná známka, která je totožná s označením, které je vámi užíváno, přičemž daná ochranná známka byla zapsána pro jiný podnikatelský subjekt. Následně hledáte podrobné informace o této ochranné známce a zjistíte, že nebyla užívána několik let. Vzhledem k tomu, že jste už investovali velké množství času a peněz do svého podnikání, nechcete vámi užívané označení měnit. Co můžete udělat? Vy, anebo váš zástupce, můžete podat návrh na zrušení této ochranné známky z důvodu jejího neužívání. Musíte být pro účely podání návrhu a řízení o něm zastoupeni? Nemusíte. Avšak můžete zvolit odborné právní poradenství, ať již v podobě patentového zástupce či advokáta. Povinnost být zastoupen by přicházela v úvahu, pokud byste byli zahraničním subjektem. Když podáváte návrh na zrušení či návrh na prohlášení ochranné známky za neplatnou, musíte uvést důvody, na kterých je daný návrh založen. Jaké jsou nejčastější důvody pro podání daných návrhů? Nejčastějším důvodem pro podání návrhu na zrušení ochranné známky je její neužívání a důvodem pro prohlášení ochranné známky za neplatnou je pravděpodobnost záměny. Ve vašem případě může být návrhovým důvodem takzvané neužívání. Za jakých podmínek můžete žádat zrušení zapsané ochranné známky pro její neužívání, pokud nebyla řádně užívána po nepřetržitou dobu 5 let předcházejících podání návrhu na její zrušení? Prohlášení ochranné známky za neplatnou můžete požadovat za předpokladu existence pravděpodobnosti záměny mezi registrovanou ochrannou známkou a vaší starší známkou, bez ohledu na to, zda je či není zapsána. Mějte však na paměti, že zde může být řada jiných důvodů, které lze v rámci zrušení či prohlášení ochranné známky za neplatnou uplatnit. Z daného důvodu byste mohli shledat užitečným vyhledání odborného právního poradenství. Vy, anebo váš zástupce, můžete podat návrh na zrušení či prohlášení ochranné známky za neplatnou spolu s relevantní dokumentací a zaplatit související poplatek. Co bude následovat? Úřad vyrozumí vlastníka dané ochranné známky o podání předmětného návrhu. Oběma vám bude poskytnuta možnost uvést své argumenty a předložit podpůrné doklady. Následně vydá úřad rozhodnutí. Pokud nejste s jeho výrokem, respektive výsledkem spokojení, můžete proti němu podat rozklad. Uvědomte si, že rozhodnutí úřadu bude založeno na poskytnuté dokumentaci a dřívějších skutečnostech, které jsou považovány za rozhodné. Jestliže je váš návrh na zrušení ochranné známky pro neužívání úspěšný, zapsaná ochranná známka bude považována za zrušenou s účinky ode dne podání návrhu na zrušení. Za předpokladu, že úřad vašemu návrhu na prohlášení ochranné známky za neplatnou vyhoví, zapsaná ochranná známka bude prohlášena za neplatnou, a to s účinky k datu jejího podání. Jak se na ní bude nahlížet? Jako by nebyla nikdy zapsána. Úřad může případně vyhovět vašemu požadavku na zrušení či prohlášení ochranné známky za neplatnou pouze pro část výrobků anebo služeb, přičemž ochranná známka zůstane zapsána pro zbývající rozsah výrobků anebo služeb. Co se však stane, pokud je váš návrh na zrušení či prohlášení ochranné známky za neplatnou zamítnut? Ochranná známka protistrany zůstane zapsána pro celý rozsah výrobků anebo služeb. Můžete však nalézt kompromis, to je uzavřít dohodu s druhou stranou a v důsledku toho ukončit daný spor s mírem. Pro více informací můžete nahlédnout na naše internetové stránky anebo vyhledat odbornou právní pomoc.